Ne hokejem ani koňmi, ale uměním žijí tento týden Pardubice. Od pondělí až do neděle se v krajské metropoli koná festival Zrcadlo umění. 10. ročník nesoutěžní přehlídky amatérského umění jednotlivců i souborů odstartovalo tradiční vypouštění balónků. Takhle vypadá pardubické nebe už po 10. Tolik let je letos festivalu Zrcadlo umění, který nabízí nejen koncerty a představení, ale také možnost vyzkoušet si umělecká řemesla na vlastní kůži. Je to týdenní festival, kde se každý den věnujeme jednomu druhu umění. To je výtvarný obor, dramatický obor, další den to je muzicírování, takže různé orchestry. První den festivalu byl ve znamení ekologické výchovy. Ti nejmenší si mohli v kulturním domě Hronovická vyzkoušet tvorbu mozaiky z víček od petlahví, vyrábění z víček nebo papírových ovcí. Tady nejvíc líbily hlavně ty ornamenty, jak jsme tady skládali z víček. Skládání víček a ještě tamhle ty svíčky. Mně se tady líbilo tady ten odpad. Tuš, inkoust, barvičky, všechny barvy jsou nebezpečný odpady. Dobře jste to dali. Jsou to místa na třídění. Takže jsou tady ve čtverečkách jednotlivý odkládací plochy, třeba nebezpečný odpad nebo různý kontejnery na plasty. Festival Zrcadlo umění potrvá až do neděle, kdy vyvrcholí hudlovačkou v Tyršových sadech.